Dneska je 7. října. Docela krásný den ještě. Všechno tady ještě kvete, tyhle kytky. Takhle se tady vybarvily listy na téhle rostlině. Kočka tady něco chytla, asi myš. Tak to tady požádám. Auto tady mám počený. Tamto moje už jsem vrátil, odevzdal. Se značnou finanční ztrátou, teda pochopitelně. Nepovedlo se nám to tady zase, no. Jakmile narazíme na téma návrat, tak to skončí katastrofou. Ještě tady kvetou růže takhle. 7. října. Spousty kytek tady. Tak to je památka na Drahobudice. Tenhle zpropadaný prokletej dům. Ona se tam chtěla zachránit před kočkou.